V tomto videu si ukážeme výrobu magnetů ze skleněných čoček. Budeme potřebovat magnety, papírové výseky, tyto jsou například ze Scrapbook čtvrtek. Dále budeme potřebovat skleněné čočky, zvolila jsem tedy čtvercové čočky ploché o rozměru 30x30 mm. A budeme potřebovat průhlednou bázi pro přilepení motivu na sklíčko. A dále budeme potřebovat lepidlo na nalepení magnetu na již hotovou čočku. A budeme potřebovat nůžtičky a případně nějaké ubrousky na otření. Nejprve si vezmeme sklíčko, otřeme ho od prachu a nečistot. Vybereme si papírový motiv. Na sklíčko naneseme průhlednou bázi rovnoměrně po celé ploše. Rozetřeme a přiložíme na vybraný motiv. Pohyby do stran a přitlačením se snažíme odstranit vzduchové bublinky a docílit toho, aby bylo lepidlo opravdu rovnoměrně rozmístěné. Nyní necháme zaschnout, ideálně nechat zaschnout tady tuto průhlednou bázi tak alespoň 2 hodinky. Já už tady samozřejmě mám vyrobený hotový zaschlý produkt, takže hned přejdeme už k němu. Takže tyto sklíčka dáme zaschnout. Po zaschnutí vlastně potřeba odstranit tedy případné přesahy papíru, takže k tomu jsou ideální právě malé nůžtičky na manikúru. Takže odstřihneme na všech stranách. Případné nerovnosti lze potom dorovnat například i pilníkem na nehty, ale není to nezbytné. Tak to máme zastřiženo. A už nás pouze čeká nalepit magnet. Doporučuji lepidlo nanášet spíše na sklíčko, takže do středu si přeneseme trošku lepidla a přitiskneme magnet. On má tendence trošku sklouzávat do stran, takže chvilku přidržíme a necháme zaschnout. Doba schnutí je doporučována alespoň tak těch 8 hodin. Zase přidržíme a magnety jsou hotové.